Jak přibrat, když vám stagnuje váha a už nevíte jak na to? Já si dělám každý den takovýhle nabírací shake. Takže 200 gramů vloček, špetka soli, to je na takovou lepší chuť. Protein. Doporučuji jenom tenhle, od prominu jiný nežerte, z jiného se poserete. A toho tak zhruba 50 gramů. Potom trochu mlíka, pak ještě vodu. Potom tady Franz Josef, olivový olej. Toho tak jako zhruba od voka. Můžete si tam přidat ještě kreatin, zase od prominu, jiný taky bych nedoporučoval na vlastní riziko. Toho taky tak nějak jako zhruba. Poslední ingredience, tvaroh, tučnej, na odtučněnej se vyser, polotučnej, taky bych nedával, pokud chceš nabrat. Je to 1/4 kila, to je úplně v pohodě. Pak poslední, aby to bylo dobrý sladký, med, dávám vždycky 1 lžičku. Tak, teď to takhle zavřeš, dáš do mixéru a jedeš. A důležitá věc, vypít to rychle, protože ty vločky nabobtnají a potom se to pije strašně blbě a už nejde to, prostě nejde to. Tohle celý by mělo mít zhruba 2000 kalorií, 100 gramů bílkovin, něco kolem, záleží jak tam dáte toho oleje, 70 gramů tuku a 260 sacharidů. Je to hodně, ano, je to hodně, ale prostě chceš nabrat, tak se nevymlouvej a prostě žer. A je to.